Až do 31. března je možné podat si přihlášku na Univerzitu Hradec Králové. Ta v současné době distančně vzdělává 6500 studentů a studium nabízí na 4 fakultách ve 150 studijních programech. Byť je teď v kampusu na Soutoku prázdno a studenta na Univerzitě Hradec Králové de facto nepotkáte, tak vedení univerzity a jednotlivých součástí právě tohoto momentu využilo, aby zatraktivnilo, zefektivnilo a zkvalitnilo nabídku studia na Univerzitě Hradec Králové. Důkazem toho jsou některé nové obory a studijní oblasti, které jsme si nechali akreditovat a nově nabízíme. Důkazem může být například datová věda na Fakultě informatiky a managementu, případně historické digitální vědy na Filozofické fakultě Univerzity Hradec Králové, anebo taky pro módní návrháře textilní design na Pedagogické fakultě naší univerzity. Nejen v oblasti studijních programů, ale UHK reaguje na nové trendy. Například Filozofická fakulta na náměstí Svobody prochází kompletní rekonstrukcí interiéru a na Palachových kolejích se postupně modernizují všechny ubytovací jednotky, posiluje Wi-Fi a vybavují se společné prostory. Tak aktuálně se nacházíme na Fakultě informatiky a managementu, na takzvané FIMCE, která pro studenty k jejich využití připravila tuhle luxusně vybudovanou a moderní e-sportovou učebnu. No a to není jediný unikát, kdybychom šli jen o pár kroků dál a prošli takzvaným krčkem tady po budově na budovu Přírodovědecké fakulty, tak tady zase nabízíme kompletní studium toxikologie, to znamená od bakalářského stupně studia až po doktorát. Tradičně velký zájem je také o pedagogickou fakultu, která třeba vedle silných uměleckých oborů pracuje také se speciální pedagogikou, o kterou se uchazeči hodně zajímají. Případným zájemcům o studium na Univerzitě Hradec Králové je k dispozici náš uchazečský web www.doufoukni-si-mozek.cz, kde jsme vedle virtuální prohlídky celého univerzitního kampusu připravili taky soutěž o zajímavé ceny v našem mozečkovém Brian kvízu. No a konečně jsme tu spustili taky živý online chatbox, kde se můžete ptát ve vztahu ke studiu úplně na cokoliv a jsme tu k dispozici po většinu dne online.